chceme, aby velké nadnárodní firmy platily férové daně, tak jako vy nebo já. Obyvatelé Evropské unie přispívají přes 50 miliard ročně na boj proti chudobě v nejchudších zemích. Zároveň z těchto zemí kvůli daňovým únikům otéká přes 115 miliard eur. My si myslíme, že to je špatně. Na druhé straně stojíme před Evropským parlamentem. To je instituce, která s tím může něco dělat. Příštích 5 let bude klíčových a my chceme, aby budoucí evropští poslanci se na tento problém zaměřili.